Čau, všechny zdravím, jestli koukáte, co mi tady bliká, tak dal jsem si takový disco, to jenom abych jako naznačil, že jsou Vánoce, takže to disco to je vánoční, abyste tady měli tu vánoční atmosféru. A dneska si povíme o podvodech na internetu. Já už jedno video předtím dělal, asi není moc povedený, takový dlouhý moc, takový blbě se na to kouká. Přiznávám, nemám na vás moc času, takže ve stručnosti. Blíží se Vánoce, všichni rychle nakupují jak zběsilí, že jo? Hodně lidí nakupuje přes internet, hodně lidí se učí nakupovat přes internet. Někdo má větší zkušenosti, někdo menší zkušenosti, to je úplně jedno. Prostě co dělat, abyste nenaletěli podvodníků. Jak ty podvodníky poznáte a co určitě nedělat. Na internetu se můžete setkat s několika druhama podvodníků. Kor teď před Vánocema. Takže první druh podvodu. Takový velice častý, chodí to hodně do e-mailů, chodí to SMS-kama. Například od balíkovny, od České pošty, zásilkovna, PPL a další píčoviny. Jo, a další přepravci. Že máte někde nějaký nevyzvednutý balíček a máte si ho vyzvednout. Vy to rozkliknete, můžete kliknout kam chcete, jo? Buď tam máte nějaký odkaz, na který máte kliknout, nebo se může stát, že v tom e-mailu ani žádný odkaz mít nebudete. A v podstatě můžete kliknout kamkoliv po té obrazovce, protože ten odkaz je v podstatě jako jakoby neviditelný, že kamkoliv tam kliknete, tak vás to odkáže na ty jejich stránky a tam to z vás buď chce peníze, anebo to chce údaje. Pokud to z vás dostane peníze, tak přijdete o peníze. Pokud to z vás dostane údaje, tak pak je riziko, že přijdete o peníze, nebo je pravděpodobnost, že vám začnou chodit různé nabídky na cokoliv, na všechno možné, protože oni se o vás dozvěděli spoustu věcí a mohli uspůsobit nabídky, můžu vám volat prodejci, chodit SMSky, můžete mít zaspamovaný e-mail. Jo, o tom se ještě povíme. Jo, takže prostě na tady ty podobné věci, pokud nečekáte balíček, neklikat. Pokud nečekáte balíček, tak na to neklikejte. Pokud čekáte balíček, tak svůj balíček jste si platili při objednání, takže dopravce máte zaplacenýho při objednání. Případně, když to máte dobírkou, tak to zaplatíte, až vám to dopravce dopraví a vy to budete držet v ruce. A nikdo už po vás nebude chtít nějaký peníze někam poslat, jo, prostě, že zaplatí poštovný, jo, nebo nějaký údaje, prostě platební, jo, cokoliv, jo, prostě ne. Jo, žádný dopravce, ať je to dopravce, Česká pošta, zásilkovna, nikdo nic takového po vás chtít nebude. E-mailem. Nebo SMS, nebo tímhle s tím, jo? Jasný, od zásilkovny vám přijde SMS kód, který řeknete při vyzvednutí na pobočce, že jo? Ale to nemá nic společného s tím, že někam něco budete zadávat. A pokud už teda čekáte nějaký balíček, tak vědět, kdo vám to má přivést. To znamená, pokud balíček čekáte Českou poštou, tak vám to nepřijde zásilkovnou. Jo, a pokud čekáte balíček DPD, tak vám to nepřijde Českou poštou. A zase drže se toho, že už máte všechno zaplacené a nic platit nemusíte. Jo, pokud něco nesedí, něco se nezdá, tak najít si oficiální stránky, zadat si oficiální stránky té zasilatelské společnosti a tam se jich dotázat na jejich infolince. Ne přes nějaký e-mail, kde kliknete na e-mailu někde, kdekoliv a hodí vás to na nějaký pochybné stránky. To je asi doporučení tomuhle. Jdeme dál. Tady máme falešní zákazníky, jo? To znamená, že vy třeba něco prodáváte, že jo, takhle před Vánocema, jo, a nějaký falešný zákazník se vám ozve, že by měl zájem věc koupit a že si zajistí dopravce, že vám peníze přijdou na účet a bla bla bla. Tak samozřejmě zase normální člověk se s váma domluví na prodeji a pak jako, že by měl třeba zájem to poslat, jestli to pošlete, že jo, a potom zase platí vám převodem na účet. Že on to převede na
DPD a DPD to převede vám na účet. Jo, žádný třetí účet, prostě z jednoho na druhý, rozumíte? Přímá platba, prostě tak to funguje. Jakmile někdo to chce přes třetí stranu, zase je to špatně, je to podvod. Jdeme dál. Pak tady máme falešný prodejce. Máme tady jednotlivce, kteří můžou nabízet nějaký zboží a potom vám to nepošlou. Jo, když jste to třeba zaplatili převodem k ním na účet, ale tam máte jejich číslo účtu, vlastně na koho to je všechno, takže stačí zajít na policii, nahlásit podvod a podle čísla účtu dohledají pachatele a všechno se vyřeší. Sice to bude třeba pár měsíců, ale vyřeší. V tomhle to máte jistotu, takže soukromým osobám, prostě když se domluvíte, tak to vysknete a pustíte jim to. Jo, samozřejmě pokud to není nějaká několika tisícová částka, to opravdu si radši zajdu osobně. Jo, radši dám 300 za naftu a zajdu si tam, než abych si to nechal posílat a nevěděl v podstatě, co mi přijde. Jo, a nějaký ty pár setkonový záležitosti, to už ne. Jo, co se týče e-shopů, tak tam koukat na recenze a buď nakupovat z ověřených známých e-shopů, a když už kupuju z nějakých malých neznámých, tak hold musím doufat, no. Nic jiného mi nezbyde, recenze a doufat. A pak tady máme taky takovou firmu, takový e-shop, který k nám jsem přivandřoval z Číny a říká si Temu. Určitě už na vás někde vyskočila nějaká reklama, ať už na Facebooku, na YouTubeku, na Instači, na TikToku, nebo někde kdekoliv jinde, jo, Temu. Mají tam všechno strašně levný, mají to levnější jak na Vyši. Jo, jak je to možný, kurva? No, jednoduchý, Temu jede dumpingové ceny. Ano, dumpingové ceny, které jsou tady zakázané, aspoň tady u nás v České republice, že jo, žádný obchod nemůže jet dumpingové ceny, tak Temu jede dumpingové ceny. Nevím, jak si to může dovolit, nevím, proč už tady dávno nedostalo pokutu, ale prostě ty ceny, za které to prodává, tak nejsou reální. Jeden youtuber, říká si Tadeáš, o tom nedávno dělal video, speciálně o Temu, má to asi 20 minut, můžete se na to kouknout. Jinak za mě, co já teda k Temu chci říct a co já tedy zmíním, je právě to, že jde ty dumpingové ceny. To Tadeáš neříkal, že v podstatě tady jsou dumpingové ceny zakázané a pokud nějaký obrovský dotovaný e-shop z Číny tady jede dumpingové ceny, tak v podstatě poškozuje všechny ostatní podnikatele a e-shopy tady u nás. Jo, protože lidi si to za ty dumpingové ceny koupí. Lidi si koupí gumičky za 7 korun a aby ušetřili přírodu, tak si koupí další hovadiny za 12 korun a 10 korun. A všemu to vlastně je, že jo. Hovnu, jenom zasírají přírodu, nic jiného. Nějakýma zbytečnostma, ty vole. Jo, takže takhle je asi. Jo, to je Temu. Jo, takže Temu tady jede pod nákladové ceny, který táhnou jejich dodavatelé a zaměstnanci jejich dodavatelů, kteří jsou všichni, nebo většina někde z Asie, prostě kde se dá nějaký podmínky, že jo, pro zaměstnance sere, na platy se tam taky sere a hodně z těch firm má jinde stopku. Jo, prostě hodně z těch firm je na černém seznamu, prostě jinde nemůže prodávat a na Temu můžou prodávat všichni. To je zajímavý, co? A také je zajímavý, že, nevím, dejme tomu třeba 10% zákazníků, nebo 8-10%, jo, jde nahoru, Temu jde nahoru, tady prosperuje, jo, respektive, když to dotuje, tak prosperuje, nabírá nový lidi, že jo, kteří u něj budou dál nakupovat, že jo, akorát, že potom zvedne ceny. A v tuhle tu chvíli si jede dumpingové ceny. Bere zákazníky všem ostatním, i vám ostatním, co máte e-shopy, kdo na to kouká, má e-shop, i vám berete mu zákazníky, nemyslete si. Mohli nakoupit u vás, takhle nakoupili na Temu za dumpingovou cenu. Nějakou sračku, která kolikrát ani nefunguje. A k tomu Temu má jako jaksi stejný problém jako Huawei, protože krade data a ty s těma datama potom dá hospodaří. Huawei to odevzdávala svojí vládě, Temu, hlejte se, v Číně bez vlády nic nefunguje. Takže pokud
Temu může tady u nás okrádat lidi, tak Čína jim to povolila. Chápeme? Jo, čínská vláda to povolila, ale ty data se taky. Co si myslíte? Že na černém trhu prodávají data a firmy vám potom posílají podle toho reklamy, a nebo že vás rovnou okrádá, protože má vaše přístupové údaje účtu, všechno, a některým lidem prostě krade z účtu peníze. Jo, normálně ne všem, jenom části. Jo, ale prostě jim krade třeba po malých částkách peníze. Prostě se odsává, že jo, a vy tam vidíte ty platby, temu. Jo, vy jste nic neplatili, ale temu vám to prostě bere. Jo, a vám to bere třeba po korunách, po dolarech, po eurech, jo. Malý platby, který si nevšimnete. Jo, ale tady ty lidi, o který vlastně temu přijde, tak ty peníze si ukradne do té doby. Taky to bohatě zaplatí. Takže kdyby jim něco poslala, tak stejně na tom bude mít hovno. Takže to je dumpingová cena. Jo, takhle má zisk. To je co? A funguje to v podstatě jako autodíly Starline. Třeba autobaterie od Starline, jo? Prostě sjíždí to ze stejné linky jako ty kvalitní baterie, ale stejně část Starlineu je odpad. Nekvalitní šmejdy. A za chvíli to budete vracet. Jo, oni vám to vyreklamujou, pohodička, jenže oni už to mají započítaný v těch nákladech. Vy s tím budete mít hovna, oni vám to rádi vyreklamujou, oni už to mají stejně v nákladech, že jo, nazdar. Jo, takže tohle to je Temu. Jedem dál. Pak tady máme zneužití různých ksichtů lidí. Jo, jako třeba našeho prezidenta, nebo Daniela Beneše z ČEZu, nebo samotného ČEZu a podobně. Jo, to je další. Jo, jejich ksichty dávají na reklamy, ty vám potom vyskakují na Facebooku a na YouTube. A investujte 6 000 a budete brát 70 000 měsíčně po dobu XXX. Jo, jako hejde se, jako kdo na to skučí, je totální dilina. Ale prostě je to tady a je to docela hojně. A koukám, že Facebook ani YouTube se s tím neumí poradit, protože furt to tam je. Furt to tam je a už proběhla o tomhle tom i diskuze, o tomhle tom konkrétním podvodu. A furt to tam je, jo, prostě jak si jedou ty furt jiný IP adresy, tak prostě oni to nestíhají zachytávat. Takže furt to na vás vyskakuje, takže idiot, co na to skočí, ale je to tak, když uvidíte prostě někde nějakou reklamu, kde Petr Pavel takhle tam stojí a za 6 tisíc budete mít 70 tisíc měsíčně po dobu bla bla bla. Ne, je to píčovina, podvod. Lidi, proberte se, ty vole. Nikdo vám nic zadarmo nedá. Občané České republiky už nejsou nuceni žít z jednoho platu. Toto prohlášení učinil Andrej Babiš, když poskytl přístup k nově vyvinutému státnímu produktu, který automaticky vydělává peníze pomocí umělé inteligence jako obchodníka. Chci, aby mě lidé znali jako člověka, který se snaží zlepšit svou zemi a pomoci svému lidu. A proto poskytuji přístup ke státní platformě pro občany České republiky. Pro spuštění systému je potřeba minimální investice ve výši 6 000 českých korun. Toto je minimální částka, se kterou systém začne provádět ziskové obchody na akciových a kryptoměnových trzích. Pro získání přístupu se musíte zaregistrovat na oficiální webové stránce, počkat na hovor manažera, který vám pomůže s dalšími kroky, včetně doplnění účtu a nastavení programu. Jo, Pavel, taky můžou třeba zavolat. Jo, různý agentury a firmy a můžu vám nabízet na burze, třeba obchody na burze, podíly na kapitálových trzích a podobně, jo, prostě jistý investice, o které nepřijdete, je to pojištěný a prostě všichni vydělávají. A ve výsledku tam hodíte třeba 15 000 a za 3 měsíce tam budete mít 3,5, že jo? Jo, a oni no. Nic, no. A nebo tam budete mít nulu, že jo? Jo, prostě hovná píčoviny, tohle to vůbec nebrat, nebavit se s nima, odpálkovat je, poslat do prdele. Jo, když budete už chtít obchodovat na burze, tak si najděte někoho prověřeného zase na internetu, hledejte recenze, jo, a někam to dejte, kde máte teda nějakou jistotu, jo, že vás vyloženě
nepodělají na nějakých rizikových operacích, jo, že to investují teda do něčeho. Ideálně třeba se poradíte se svou bankou, jo, ty také rádi investují a poradí vám do čeho investovat. Jo, většinou ty rady máte zadarmo, oni jsou rádi, že mají možnost někomu něco vyspat. No a poslední kapitolu, to máme půjčky. Přijde mi, že tady, já nevím, třetina Čichů je negramotných. Jo, že si nedokážou nic spočítat, nebo si nic nedokážou spočítat pořádně. Jo, spočítají si to napůl, nebo neumí potom vydržet, nebo já nevím, jsou líný. Jo. Ale půjčky, prostě nepůjčujte si. Pokud si můžete nepůjčit, tak si nepůjčujte. Když už si půjčujete, tak ne na píčoviny. Je zbytečný si půjčovat na pračku za 8 tisíc, když si můžete koupit starou pračku za 1200 nebo za 2000, teda dobře, 2000, jo, prostě dát místo toho, abyste o 1000 korun měsíčně spláceli půjčku, tak vole dáte vole 1200, jo, seženete pračku za litry, za 800, když budete chtít, jo, a potřebujete rychle, takže za těch 1200-1500 seženete pračku, takže místo toho, abyste rok spláceli půjčku, 15 měsíčně, příklad, tak za těch 1500 si tu pračku koupím. Starou, no, dobrý, a co, ale funguje, hlavně je, že funguje, že to vypere, ty vole. A dovoz, hele, já nevím, nákladní taxi, kolik může stát přivezení pračky, vole, 800, vole, v průměru. Jo, taky neberte si pušky na Vánoce, je to úplně zbytečný, ty vole. Zajděte si radši, já nevím, nemáte peníze, tak si nepůjčujte se na vánoční dárky. Zajděte si, já jim do Prahy na burzu, u Elektry 7. Fungují každý víkend, úplně každý víkend. Ať je svátek, nesvátek, nový rok, štědrý večer. Jo, prostě fungují. I teď o Vánoci fungují. Každý víkend. Od 5 do 12 kurza u Elektry 7. Přijďte si tam nakoupit a neberte si půjčky. Levnější jak u Číjadů, lidi. Sice to furt není temu, ale furt je to výhodný. Levněji si to nikde nekoupíte, ty vole. Mám vás to učit, kde nakupovat, jak ušetřit. Já vás to klidně budu učit. Řekněte si, jak já vás budu ušetřit a výhodně nakupovat. A napište si o to do komentářů, jo? Takže to je asi všechno. Ať ještě zbytečně někteří z vás nenaletějí, když nemuseli, tak doufám hlavně, že to někdo uvidí, že si to domluvím sám pro sebe a neuvidí to 20 lidí. Je nás 10 milionů. Když třetina je méně gramotnejch, tak to máte nějakých 7,3 milionů. Halejte se, já už byl plus sám, 3,3 milionů, jo, prostě máme tady 3 miliony méně gramotnejch, ty vole. Tak tady to video by se mezi ně mohlo šířit, ne, co myslíte. Hele, mějte se krásně, mějte se fajn, čau.